Tak už jsme v Řecku. Chodíme teď po nákupech se synem. Jsme ve vesnici Skala Prinos. Taková docela malá, ale pěkná, útulná vesnička u přístavu. Jako je to tady super. Jsme teď po večeři právě a jdeme si koupit nějaké ovoce a pivo a něco dobrého na zub. Protože večer si uděláme balkon, party. Tak přátelé, z Řecka vás zdraví Martin Talíř Hrubý. Mějte se krásně a užívejte volna, protože život je krátký.